Ahoj, jmenuji se Martin Markus Mastný. Tohle je můj novej menší projekt The Wild Age. Vývoji her se na full time věnuji od roku 2015. Jako vedlejšák nebo zábavu je to už někdy od roku 2010. Tento projekt je ve vývoji v tuto dobu v březnu to bylo půl roku. Kdy se 3 měsíce se řešil prototyp funkční, na kterým se pak odlaďovaly veškeré nedostatky a feedback od hráčů, a další 3 měsíce se to všechno doladilo, aby se hra mohla jít do předběžného přístupu. Hra je tedy v tuto dobu dostupná na Steamu jako předběžný přístup, kdy plný release by měl následovat na jaře roku 2020. Do té doby v té hře schází posledních pár drobností jako vedení hráče, kdy hráč bude moct vést útok a pár dalších drobností. Pokud z vás zná hru Kingdom nebo sérii Kingdom, což je 2D pixel artová hra, tak tyhle hry bude doma, protože tahle ta hra je vlastně vychází z toho základního konceptu tyhle ty hry. S tím rozdílem, že jsou tam nějaké moje menší nebo větší inovace a je to víc postavený pro casual hráče, otevřený trošku jiný skupině hráčů. Takže jaké jsou tady možnosti? Je tady editor ostrova, kde si hráč může sestavit ostrov dle svých vlastností, dle svých představ a možností, což už je pro hráče, kteří s tou hrou jsou seznámení. Je tady možnost si nastavit avatary, kdy každý má různé statistiky, mounty, taky se odlišují různýma statistikama, pety a tak dále, spousta možností. Většinou se jedná jenom o vizuální věci, anebo o to, když se člověk už zaměřuje na nějakou strategii. Pak následuje výběr ostrovu v kampani. Já tam vyberu teď nějaký plněj, dám tam free play. Zaplnění ty kampaně se otevírají další bonusy a tak dále. Smysl ty hry je to micromanagement strategie, kde existuje jenom jedna surovina a hráč ovládá svou postavu pomocí, který určuje, co mají dělat poddaní jakoby NPCčka. Hráč nemůže útočit, nemůže se sám bránit, takže je to opravdu jenom o tom najít si tu správnou strategii a naučit se rozdělovat úkoly těm poddaným. Tam založí se vesnice, naberou se postavičky. Ti, co znají Kingdom, tak tady v tomhletom základu budou doma. Ty základní rozdíly jsou opravdu v těch hlubších mechanikách, jak se chovají lučišníci, jak se chovají ostatní NPCčka. Je potřeba si vytvořit teda lučišníka, který se nám tam už běží lovit králíky a teď nám zajistí přísun mincí tím, že bude lovit. Stavitel, ten je proto, aby jsme mohli postavit základní obranu, kde je potřeba udělat jednu zeď na levé straně, další zeď na pravé straně. Což se v tento moment se vyčerpaly veškeré mince a je třeba se spolíhat na to, co nám ten lučišník přinese. Ale máme jenom jednoho a těch lučišníků je třeba víc, takže je třeba si nechat vyrobit nějaký luky. Ale zase nemáme vesničany, tak je potřeba najít vesničany, kteří jsou různě schovaní v těch lesích. Celá ta mapa je složená z lesů a z různých pozic, kde se dá něco budovat. A aby se k tomu hráč dostal, tak je nutný expandovat tu vesnici, rozšiřovat pomocí lesníků, vykácet les a postupně se tak rozšiřuje celý to území. Ono to zní všechno trošku jednoduše, ono to i na první pohled je a ty mechaniky jsou jednoduché, ale je tam hodně velké možnosti, jak tu strategii budovat a na základě těch mincí, vlastně který krok udělat první. Teď si třeba v situaci, že mám 2 mince, jednu jsem dal obchodníkovi, což mě zajistí, že mi ráno přinese další. A teď čekám na to, jestli mě lučišníci něco uloví. Teď mám 3 mince a s těma můžu udělat v podstatě 2 kroky. První je, že by jsem si našel dalšího vesničana, vyrobil lučišníka, anebo vylepšil vesnici. V tuhle situaci, když bych vylepšil vesnici, tak přijdu o celkem rozumný zdroj surovin z králíků na levé straně, ale zase budu mít vylepšení, anebo je lepší si najmout toho lučišníka. A tady už přichází na řadu ta strategie, kterou si každý hráč volí podle sebe. A v podstatě většinou ty lidi v první hře tak nějak tápou, učijou se, dělají zásadní chyby
ale po první hře už to mají celkem v ruce a už si jedou tu svou strategii tak, jak jsou. Takže celý ten smysl ty hry je ale o tom se nějak nestresovat a užívat si relaxaci a většina lidí u toho vytvrdne tu hodinku, hodinku a půl, ani neví, že to uběhlo. A je to nenásilný a je to opravdu na tu relaxaci. Jak se ta hra teďka prodává, jestli jsi spokojený a jestli to aspoň... Tak přesný čísla neřeknu, to je takový interní tajemství, ale co se týče prodejnosti, nesplnilo to očekávání prodejní, který člověk měl, ale ty měl trošku vyšší, když se nad tím člověk zamyslí opravdu racionálně, tak to splnilo všechny očekávání a naplnily se veškeré vize, které do toho člověk dal. Protože ta hra vyšla na předběžném přístupu v podstatě skoro bez bugů. Co tam je, tak to jsou takové drobnosti, nejsou to úplně game breaking a odráží se to i na recenzi. Ty recenze jsou na 80% pozitivní a komunita nenahlašuje žádný zásadní nedostatky a spíš se těší na ten další obsah. Což mě mile překvapilo, protože mi to dalo možnost si trošku odpočnout od toho vývoje a namyslet ty další věci a celkovou vizi studia, jak to všechno bude dál. A otevřelo to i možnost tomu udělat další překlady. V tuto chvíli, když se podíváme, tak v nastavení je tady na pravé straně vidět, kolik je tam překladů a už se splnily veškeré ty zásadní jazyky, včetně japonštiny, čínštiny. A v podstatě všechno překládala komunita fanoušci hry. Takže si myslím, že je to teď na dobré cestě a teď je potřeba tu hru dostat z předčasného přístupu, dokončit ji a pak se ukáže, jestli se ty požadavky nebo očekávání splní, protože v dnešní dobu předčasný přístup, nálepka předčasný přístup už je docela jako špatná vizitka. Hráči už na to reagují, že opravdu jako čekají a nekupujou zajíce. Takže osobně jsou spokojený. Já si myslím, že se udělal dobrý kus práce.